Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, první sloupeček, přeskakuju. Jednoduché příklady, tohle už musíte zvládnout. Druhý sloupeček, tady vám ještě něco připomenu. Od kterého čísla musím odečíst osmičku, abych dostal 26? Co mě pomůže? odčítání v tuto chvíli pomůže sčítání, když to vezmeme ze zadu, čili 26 plus 8 rovná se kolik? 34. Takže doplníme 34 minus 8 rovná se 26. Ke kterému číslu přičtu trojku, abych dostal 31. Zase odzadu, ale k sčítání mi zase naopak pomůže očítání. 31 minus 3 rovná se 28, takže doplním 28 plus 3 rovná se 31. Rozumíte? Bezvadný. 28 a kolik mi ještě chybí do 32, do 32 pardon. Pokud to nedopočítám i hned v hlavě, zkusím to třeba přes desítku. 28 do 30 mi chybí. 2 a ještě do 32. Další dvě a teď to dám dohromady 28 a kolik je 32 a 4. Odpočítávání postupné u odčítání 21 bez kterého čísla rovná se 17. Zase můžu postupně 21 bez 1, je 20 a na 17 se dostanu ještě minus 3 a nyní tohleto postupné odčítání odečtu na jednou minus 1 minus 3 minus 4. 21 minus 4 rovná se 17. Jasný? Bezva. No a poslední sloupeček, ten je jednoduchý. Vy počítáte 24 a bez kolika se dostanete sem, bez 8, takže 29 a ke 39 mi chybí poskočit o 10. Tak, rozumíme, tak se dejte do práce.